Ty brďo, co je tady to? Sleduj, MG Fitman hraje ve filmu. MG Fitman hraje ve filmu, hej, tyjo. Nějakýho sportáka, koukej, už píská. Toho poznám podle těch vlasů, ne, ty vole. Koukej, MG Fitman. Ty vole, tady ten mi taky někoho připomíná, ty vole, co on tam dělá? Co má s tím okem? Ty vole, co ti udělali? Ty vole, dostal už na hubu, nebo co? Ty vole, co to je? No jejda. Tady ten člověk chce šťouchnout do ucha. Olíz si prst a chce jí to narvat do ucha. Ty vole, ty rošťáku, to je ale hodně starý vtip, když on na škole v přírodě, ten klobouk. To je takový starý for. To je hodně starý for. To je co zase, kdo tady za mnou se morduje? Kamkoliv se postavím, tenhle co? Ten už na něco čeká. Pravá ruka drží levou. Ty vole, stavitel drží elektřinu, koukej, oni postavili elektrický vedení. Ty vole, není on architekt? Koukej, jak je to zničený, už mu tiká budík. Ty vole, pane králíku, už musíte jít, už vám tiká budík. Tady had propletený, 2 hadi, no to je jeden. No tak ty vole, já myslím, že jsou tady propojený 2, já jsem myslel jeden spletený jsme asi. A tady ten má co? Ty vole, nějakou... Ty vole, co to je, v tom má rybíčku, v tom skle, v té kopuli, v tom má ještě telefon a je to na tom elektrickém vysavači. Ty vole, ten co vymyslel, ovládá rybíčku na dálkový ovládání na vysavači. Ty vole, to je šikovný inženýr. Ale ty vole, co tady ten MG Fitman sporták? Co on tam hraje za roli, prosím? Tady na hradě, co tam budete dělat na hradě? MG Fitmane, řekneš nám k tomu něco blíž? Ty je hned, ty já ti dám odběr, když mi řekneš, jak ses tam dostal k ním do televize. Ty povíš mi to, prosím? Co vy jste za lidi? Ty vole, úplně ovečka. Ty já dobře podrbu za uchem, no jo. Neboj. Ty jak se to jmenuje? Léto s Evženem. Kdo je Evžen? Rodinná komedie, kdo na to přijde do kina? Jo, a podporuje to tady ta americká firma. Ty vole, tak vy už jste světový, to se tam jen tak vytiskli, ne? To nevíš, co já si můžu dát za sponzory na internetu. Ty vole, ale tady to mě štve, kámo. Fond kinematografie a ministerstva kultury, od všech berete peníze, financováno, hele. Financováno Evropskou unií a jako takáhle kravina, jo, jako. Nevím, no. MG Fitman se sportákem na škole v přírodě, ona se bude snažit vymotat ze svých spárů, tenhle už vytvořil zařízení, ten je moudřejší než všichni dohromady, kámo, to je úplně ten mechanik, ty vole. Tenhle ten bude úplně to bude smutný. Vždycky tohle bude úplně veselá komedie a tady vždycky on bude úplně něco smutného o životě, víš. Zase to schodí dolů a zase oni hodí nahoru, oni to takhle umí. Takhle oni ti udělají takový špičky, brum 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 nahoru dolů, oni ti umí manipulovat. Ty jo, tak ale to je dobré tady to. Doufám, že jste si na tom navydělali tady od té Evropské unie. Oni si napučovali. Běda, jak to nebude dobrý. Ty vole, to je bio-iluzio. To je asi 70 let potom. To patřilo někomu jinému a už uběhlo 70 let, už jim to propadlo. To oni to recyklují. Bio-iluze. Oni už tu jednou byli, oni už to prej natočili, MG Fitman, on se furt točí dokole. Hej, ono, jak je to prohloubený, takhle k vám. Sleduj. Takhle. Protože to je na tom, víš? To je ruská červená hvězda, propaganda, to jsem takhle nikdo natřel. Koukej, tohle je naše propaganda, běžte do kina. A zaplaťte peníze.